Zdravím všechny, tady je Pevno, společně s Luky Petíkem. Hnedka teďka mrskněte lajčík, dejte odběr a tipněte si, zda vyhraje Dog Day anebo Dog. Vyhraju já, pane! Vyhrát můžeš, ale těžko říct, co ty budeš, takže co bys byl radši, byl bys radši pes anebo Dog Day? Pes. No tak si běž losovat a uvidíme, co z tebe bude, populáři. Dog Day. No a... Já to nechci, měníme si to. Ne. To pes, čau. Hej, tak to podvádíš. Nepodvádím. Zmizni. No moment, ale tak ty jsi zlosal Dog Day, takže mi dej toho doga a běž se přeměnit na toho Dog Day. Ale, no tak na. Kde máš tě Dog Day, hoď mi tu kostičku. Tady to máš, no, tak dávaj. Dík, čau. Hej, kradeš, dělej. No jo, tak na, aby se mohl pře... Hej. Ještě, že k ničemu nepotřebuju, jdu se teďka přeměnit za psa. Dog, butter dog, dog with the butter, butter dog, dog with the butter, butter dog, dog with the, dog with the butter, dog with the butter, butter dog, dog with the butter, butter dog, oh yeah. Já už jsem teďka tady ten dog a pokusím se teda porazit Dog Day. Vy diváci, tipujte do komentářů, zda vyhraje dog anebo Dog Day. A brzy se to dozvíte, protože se dáme opět souboj na 3 smrti. Teďka se smrti nepočítají, potom budou fajty a počítat se již budou, takže schválně napište do komentářů. Jednička jako PVNST, dvojka jako Hockey Petík, anebo naše jména. A můžeme se ty, co tam děláš? Mám, tak jsem pouknul, ahoj PVNST. Kde máš ostrov? Hej, vypadni, nebož mi ničit mi ostrov, padej, padej. Ne, padej, to je žebrak. No, hej, vypadej, padej. Ne, já nemám ostrov, já nemám kapí. Já tě podkopu, hej, vypadni odsud, to je můj ostrov. Já tě podkopu. Ne. Co? Počkej, tak to teda ne, tak nebude fungovat. Jak to funguje, aha. Hej, vypadni z mého ostrova. Ne, dobře, pane, co to máš? Počkej, co? Nic nemám, já jsem jenom takový pes, jo, takový, uhni ovca, Jo, to je nějaký kůň ještě tady. Oh, tak... Já nemám věci. No, tak to není můj problém, že jsi noob jako vyžák. Takže schválně by mě zajímalo, kdo z nás vyhraje tady toto dnešní klání. Já. A já už jsem tak nějak jako připravený na ty souboje. Jak to vidíš ty, Holgasu? No, já potřebuji si postavit ostrov. No, to je docela dobrý nápad, samozřejmě. Chválíme naprosto. Nemáš nějaký bloky? Nemám, teďka si tady dám na strom a to mi stačí, protože opravdu já tady vyházím všechno, co mám. Tak počkej, já si to tady nějak udělám, já doufám, že nemáš luk. Ten bohužel mám, ale chybí mi šípy. No a já mám zase šípy, ale nemám luk. Tak vyměníme, ty mi dej ty šípy a já ti dám tvoji prohru. Tak jo, jdeme na to pevnost, za to ti vylašuju válku. Jasná páka, jdem na to tedy, ou. No ale tak ty máš ty tvoje zatrpané poušny, že? No. To je jasná, no. Já vůbec nevím, kam to mám házet třeba tu perlu a tak. Hej, vypadni. Myslíš si, že nějaký dog play vyhraje? Tak to vůbec, počkej. No, tak to ne teda, momentíček, tak to... Jako ty mi tež nic nebereš, že? Samozřejmě, to je jasné, no. Padej, no tam vejde! Já jsem se podkopal sám, já jsem takový vůl. Dobrá, tady holky, pedíku, 1-0 vedeš nade mnou. Tak jde na to. Dobře, já tě porazím hned. Bang. Tak rychle jsem to teda nečekal, ty brďo, to bylo lepší, jak zhození, tyjo, od nějakého nadšence úplného, no. Jo, tak abys neřekl, že jsi takový noob, tak tam dám blok. 1-1 je to tedy. Tak za pevnost, jsi šerejný na další fight to goš a následně poslední. Tak to teda ne, protože já tě zničím a porazím, samozřejmě. Hele, tak počkej, já si tady připravím jednu takovou speciální věcičku na tebe. Aha. A jsem ready tě vyfightungovat. Dobrá tedy, tak můžeme na to. Tak čau. No, do prči. Totálně jsi mi zalagoval Minecraft, ale já přesto tě porazil. Jdeme tak zlej. A znáš ten mím? Dog with the butter, butter dog, dog with the butter, butter dog, dog with the butter, butter dog. Znám to, tak počkej. Dog with the butter, butter dog, dog with the butter, butter dog, oh yeah. Jsi připraven na další fightungoš? No nevím, protože dog with the butter, butter dog, dog with the butter, butter dog. Hej, teď tohle mi asi klejmne ten butter dog, ale za to mi to stojí, protože to je úplně dobrý mím. Já hořím ještě, ne, vydrž. Honí koňu, tyjo, pitomá. Tyjo, pes na koňový? Hej, tak to by vypadalo zajímavě, že? Ty, kam je zazuješ koňu, šata? Hele, ty brďo, fakt tam je pes na koňový. On mě zhodil! Hej, tak to ne, honí pavouku. Tak, pavouk jde pryč. Moment, já chci zkusit být prostě fakt pes na koňový, husté. Moment. What?
Jak? Takový zabugovaný. Moment, moment, kam je zazveš ti koňu? Co to dělá ty jo, ten kůň? Tak co, prostě, vykašli se na tom koně a pojď. Nedělej, počkej, já tady koňu. Žádný koň nebude. O, matá se mi z tebe hlava, a mě furt zazuje. Až nebyl ani souboj, to se nepočítá. A dej tam ty bloky. Já nemám. Tak dělej. Prostě za chvilku. Tak co, můžeme na souboje? Jdeme na to, pevnosti. OK, jdem na to. Hej, to je nefér. Já jsem mě dohodil, sakryš. Já žiju. Takže souboje jsou jinak 2-2, což je teda opravdu velice napínavé, nečekal bych to tak napínavé. Takže tenhle souboj je rozhodné. Kdo z nás je Dog, anebo kdo je Dog Day? No já jsem Dog Day a ty jsi Dog. Já vím, ale zkrátka kdo vyhraje, to jsem chtěl říci. Tak co, jdeme na to? A jsem připraven na tebe. Jo, pane neviditelný, dáme tedy ten souboj, fajn. No. Tak. Padej. Kasi, to vyhodil. Nevím, ty tyčko, o, tady co, jaké ty efekty, já to jsi nevidím, já to jsi nevidím. Já taky ne, jabka. Ah. Padej, já jsem vidím, já nejsem, jau. Ty žebráku jeden. Já jenom a pečko. Tak to ne, dámy a pánové, Dog Day vyhrál 3-2 nad tady Dogem. Dog jsem byl já, Dog Day byl Hulk. Hej, jako vážně. Každopádně, pokud se vám dnešní šílené video líbilo, tak rozhodně nezapomeňte na like, odběr či sdílení a můžete se těšit na další zajímavá videa. Tak zatím tedy, ahoj, haha. Čus. Ačkej, můžu si tě ochočit? Ne, já to si tě chtěl ochočit. Pane, ty žebráku jeden. Co mi tady šutíš? Čau.